Lidi, já jsem se rozhodl, že odpovíme na to, co jste napsali na Instagram. Kamera to má tady už otevřený, že jo? Mm-hmm. A u toho tam tady teda hrát zvonko, hru to znáte určitě. Takže... Když tady týpek napsal, skočte z mostu. Tak to určitě neuděláme. Ano. Takže tady nějaký zvonky, že jo, nebudem. Tak tu máme úkol. Běžte do Penny a kupte babičce bonbon, ale já nemám babičku. Mm. Tak tady máme, zazvíte rádou člověka a utečte. Aha, tak to možná děláme u této videa. Tak další úkol. Co jsi říkal, že je další úkol? Jaký máme další? Tady je úkol, běžte do sámošti a kupte si rohlík. Do sámošti kupte si rohlík? Aha. Hmm. Ne. Nemám peníze na rohlík. Do sámošti nejdem. Proč by se tam chodili, že jo? Hmm. Mám ještě poslední úkol, no, a ten nejstupidnější. Můj prej, voupejte se na cizí pozemek. To ty nemůžu dát.